Malým hokejistům, trenérům, ale i rodičům ze středočeských hokejových oddílů bude opět pomáhat Škola hokejových talentů. Její druhý ročník dnes odstartoval na Kladně. My se zaměřujeme na to, aby jsme zlepšili stavy v těch klubech, aby se mohli rozvíjet celkově talent všech dětí, rodičů, manažerů a trenérů. Máme zapojeno 6 klubů, letos jsme do druhého ročníku přizvali další 2 kluby, nově Benátky nad Jizerou a Spartak Žebrák. Hokejová škola talentů ovšem není jen pro samotné hráče v ročníku 2009 až 2012. Pro trenéry máme připravený projekt, který nazýváme Trenérská akademie. Je to projekt, který tyhle ty trenéry rozvíjí nejen po té sportovní stránce a nejen i po té hokejové stránce, ale rozvíjíme je i po manažerských činnostech a i v osobním rozvoji, aby prostě ty trenéři byli opravdu parťákama pro ty svoje svěřence a pro ty svoje děti. Ambasadory celého projektu jsou kladenské legendy Tomáš Plekanec a Jaromír Jágr, který se dnes osobně zúčastnil jednoho z připravených kempů. Těch bude v této sezóně celkem 12, což by se neobešlo bez zázemí silného partnera, který podporuje i český hokej. Od reprezentace ženský hokej až parahokej velmi důležitý jsou pro nás projekty na podporu hokejové mládeže. A právě Kaufland škola hokejových mládeží je jeden z nich. Do projektu se loni zapojilo 8 klubů, mimo jiné z Rakovníka, Velkých Popovic, Mělníku nebo Berouna. Na každý turnus je pak nominováno 72 dětí do pole a 8 brankářů. Za loňský rok to bylo 181 dětí, myslím si, že ten počet těch dětí zase vyrovnáme a bude to podobný, možná ještě větší. Ostatně už první kemp na kladenském ledu potvrdil, že hokejových talentů je dostatek, stejně jako jejich chuť trénovat. Letos se navíc mohou těšit na některé novinky, například na zábavná vzdělávací videa.